má dvěma způsoby. Ta čísla jsou natolik komplikovaná, třeba z hlediska těch ceníků, ta struktura výpočtu cen tepla, různých koeficientů podobně, tak bych řekl široká a složitá, že nelze asi opravdu na tomto fóru jednoduše říci, porovnáváme číslo tohle a tohle. To znamená třeba čísla, která dáváme my na ERU a která šla někde jako podklad, prostě to můžou být různý čísla se ztrátama, bez ztrát, přímo ze zdroje nebo v podstatě na patě města. Takže jenom prosím, nechytejme za slova v podstatě nějaká čísla, která padla, jestli jsou úplně dobře nebo úplně špatně. Ta problematika je fakt složitá a doporučuji také, ať jsou ta čísla daná na papír, prostě ať se předají seriózně podklady, jako se dělají u každého velkého projektu, vyjádří se k ním druhá strana a potom si můžou tyto dvě strany sednout a doladit ještě ty názory na ta čísla. Ale v podstatě na tomto fóru komentovat takhle složitou věc, myslím, že je velmi, velmi složité a v podstatě řekl bych, že je na hranici serióznosti. Takže to je asi z mé strany. My opravdu i za teplárnu uvítáme, když to půjde nějakým, bych řekl, racionálním směrem, bude to fungovat, ale zase na druhou stranu, když opravdu slyším starosti kolegů, ředitelů, že jsou úplně ve stejném stavu jako v podstatě my, tak říkat, že jestli někdo zaspal, nezaspal, podobně, ono po bitvě vždycky každý generál, když ten Drápel v té Plzni postavil prostě tu teplárnu a ono mu to vyšlo, tak samozřejmě teď v podstatě je za vítěze. Ale oni opravdu 5 let žili v podstatě v ohromném riziku a mnohokrát jsem s ním hovořil i vlastně v průběhu té stavby a říkal, hele, my prostě nevíme fakt, jak to dopadne. Prostě to je takovej guláš, tak se to mění, prostě ta legislativa, ten vývoj, takže opravdu ta rizika, do kterých šli, jsou obdivuhodná, obdivuju, že do toho šli, ale myslím, že je to na hranici únosnosti. Toť vše, děkuji. Já děkuji inženýru Havlanovi. Já jenom úplně takovou malinkou poznámečku, že já jsem neřekl, že město Ostrov je poslední. Já bych byl nerad, aby bylo poslední. To asi by bylo opravdu pozdě i z hlediska jakýkoliv podpory, dotací a podobně. Takže to jenom k tomuto. Jinak pokud, jak to tady bylo řečeno nebo dotázáno panem doktorem Vastlem, připravím teda nějakou možnost prezentace nebo návštěvy toho zdroje v Českém Krumlově. Samozřejmě můžou se toho zúčastnit i zástupci představenstva teplárny. Určitě to bude zajímavý i pro lidi, kteří se zajímají vůbec o tyto technologie jako takové bez vztahu na to, jestli odebírají nebo neodebírají teplo. Takže to je tady k tomu. Zeptám se zastupitelů, kdo dál se hlásí do rozpravy. Pokud se nikdo nehlásí, tak tady bylo předloženo panem Burešem, tady byl předložen nějaký návrh na usnesení. Zeptám se ho, jestli trvá o tom návrhu na usnesení z té prezentace. Zeptám se, jestli trváte. Tak. No, ano, já jsem předložil návrh na usnesení. Předložil jste návrh na usnesení. Má ho i návrhová komise k dispozici. Dobře, takže můžeme to tam někde z toho... Dám slovo návrhové komise, nebo návrhová komise si to zaznamenala? Je to. Dobře, takže je předložen návrh na usnesení a já dám teda návrhové komisi prostor, aby nám ho přečetla. Zastupitelstvo města ukládá radě města, aby zadalo posouzení investičního záměru výstavby kogeneračního zdroje v Ostrovské teplárenské AS nezávislým posuzovatelem. Nejlépe Českým vysokým učením technickým v Praze, Fakultou elektrotechnickou a do předložení tohoto posouzení zastupitelstvu města nepodnikalo žádné nevratné kroky v projektu výstavby kogeneračního zdroje. Mám slovo ještě inženýru Železnému k tomu usnesení, omlouvám se. A jenom technickou, když tam dáme variantu ten nebo ten, ten posudek udělá, tak to usnesení nemá váhu, podle mě. Už řekneme vysoké učení, anebo někdo jiný. Nebo nejlépe, no, ale pořád jako není to jednoznačné usnesení, musí říct, takhle to bude. S technickou pan Mareš. Já vás poslouchám, ale... Tohle je technická připomínka a já jsem přinesl usnesení a měli jsme hlasovat. Dobře, souhlasím s návrhovou komisí, máme předložený nějaké usnesení, takže dám hlasovat o tom návrhu usnesení, jak nám byl předložen.
to usnesení nebylo přijato. Dám prostor zastupitelům. Pokud tomu tak není, pokud se nikdo další nehlásí do rozpravy, tak já vám vidím, že pan Palivec ještě, tak ano. Já jsem jenom chtěl říct, že z mého pohledu je to škoda teda, že to posouzení bylo odmítnutý. Nic víc, nic víc. Děkuju. Já se zeptám zastupitelů, jestli ještě někdo se chce zeptat. Pokud tomu tak není, tak jsme dneska probrali všechny body. Ano, pane doktore? Znamená to teda, že se nebude žádat ten posudek? Pane doktore, já jsem tady řekl, že určitě budeme mít nezávislý posudek, který bude připraven bankou. Nezávislý posudek na ten projekt. Jo? To jsou dvě protichudy. Nezávislý posudek bankou je divnej. Ta je do toho zainteresovaná, jo? Jakýmkoliv způsobem. Já nevím, jak probíhají ty banky, někdo to tady říkal. Ale dobře, no, nejde říct nezávislý posudek bankou. To jsou dvě protimluvy. Protože tam má na něčem zájem, já nevím na čem, že jo. To je protimluv. Ale dobře, no. Teď je otázka tak, aby jsme to zase přijali, jo. To se zpochybní, ten nezávislý posudek bankou, že jo. Zase, rozumíte, že budeme zase v patu, no. Mezi náma se žádní bankéři nejsou, takže nevím, možná by se teďko na vás zlobili za to, co říkáte, že nezávislý posudek banky je nekorektní. Já vím, že nekorektní banky i v Americe jsou nekorektní, protože tam přijdou za nezávislý posudek o miliardy korun, že jo. Vím to jenom. Promiňte, já dám s technickou se přihlásil pan Bílek. Já teďka nevím, jestli to je technická. Já sám za sebe říkám, já nemám problém, pokud příští týden v pátek budeme mít relevantní čísla, jak od investora, jak z teplárny, pokud budeme mít nějaký posudek z banky, pokud někdo během týdne, 10 dnů, stihne na ČVUT udělat posudek a posoudit to, ať to tam klidně jde, jde o to, že my víme, že ten investor nám jasně řekl, rozhodněte se nejpozději do 15. prosince, jinak jdeme pryč. Já bych byl strašně nerád, aby přišel 31.12. posudek, který řekne, ano, vám se to vyplatí, ale my budeme mít investora pryč. Pan Železný. S technickou pan Palivec. Aha, pan Železný ještě. Co říká tady kolega Bílek k tomu, vlastně se tu znova opakují termíny, co kdy dostaneme jako zastupitele. Bylo v pondělí slíbeno na té pracovní schůzce. Tady pořád padají dotazy, které byly v pondělí už zodpovězeny. A mě z toho pondělka utkvěla nejvíc představa, nebo utkvělo, když za mnou přišel pan Štěpánek po skončení té pracovní schůzky a říká mi, to je zvláštní, jak málo zastupitelů při tak důležitý věci zůstalo až do konce. To asi je všechno k tomu, víc nemám. Dobrá, děkuji. Já bych vám všem chtěl poděkovat za účast na zastupitelstvu, za to, že jste se přihlašovali do diskuze, že jsme řešili problémy, které trápí město. Popřál bych vám hezký večer a při dalším zastupitelstvu nebo pracovním setkání na viděnou.